Dobrý den, vítám vás na přednášce o tom, jak zažít krásný porod v české porodnici. Nejdřív bych se asi představila, já se jmenuji Ivana Weissová, jsem dula. V současné době působím v České asociaci dul, což je jedno ze dvou profesních sdružení dul v České republice. Mimo Českou asociaci dul se ještě v České republice duly sdružují ve sdružení České duly. Obě tyto asociace mají svoje webové stránky. Na webových stránkách můžete najít kompletní seznam dul pro celou Českou republiku a případně si tam vybírat tu svoji. Možná by bylo fajn říct na začátek něco o tom, co vůbec profese duly znamená. Možná to někdo z vás ještě ani neslyšel, je to takový zvláštní název. To slovo pochází z řečtiny a původně znamenalo vlastně nějakou služebnici, otrokyni, rodící ženy. A v přeneseném slova smyslu to vlastně platí doteďka. Dula je vlastně takovou průvodkyní ženy v počátky mateřství. Zpravidla se s ženou setkáváme někdy v průběhu těhotenství, kdy nás těhotná žena osloví většinou s tím, že hledá nějaké nezávislé zdroje informací pro svoji přípravu k porodu. A v tuto chvíli začínáme se ženou pracovat nějakým kontinuálním způsobem, který vlastně zahrnuje přípravu v průběhu těhotenství, nějaké dobré užitečné tipy, jak svoje těhotenství šťastně strávit a také přípravu k porodu, protože dula vlastně všeobecně vnímá porod jako velmi důležitý, v podstatě zlomový okamžik v životě ženy, vnímá ho jako takový ženský přechodový rituál, který může být vlastně zdrojem a obrovskou příležitostí k osobnímu růstu a proto má potřebu pomoci si ženám tuto chvíli pohýčkat, aby vlastně plně využila potenciál, ten až transformační potenciál vlastně porodu, který určitě nabízí. No a v neposlední řadě potom většina dul má spoustu praktických znalostí a dovedností, kterýma může potom té novopečené mamince pomoct v tom oddělení, v tom období šesti nedělí, kdy zejména bývá tématem kojení a jeho zdárné rozběhnutí, protože ne vždy se ženám dostává v porodnici těch dobrých informací a podpory, které by potom vyústily v nějaké bezproblémové dlouhodobé kojení. Jak začít se připravovat na to, aby váš porod byl opravdu krásným a posilujícím zážitkem? Myslím, že úplně ze všeho nejdůležitější je vlastně už v průběhu těhotenství začít myslet na to, co nás na jeho konci čeká. A pořád přitom ještě mít na mysli, že to, co nás čeká na konci těhotenství, je ve skutečnosti začátkem. Ve skutečnosti porod je vlastně branou k tomu, co je skutečně důležité. Určitě je důležité projít tou branou dobře, krásně a pro nás nějakým posilujícím způsobem, ale zároveň je strašně důležité si uvědomovat to, že vlastně tím teprve začíná to, co je skutečně podstatné. Takže doporučuji vřele všem nezaměřovat svoji plnou pozornost pouze na období porodu, ale také na to, co začíná potom a skutečně si ve svém životě udělat prostor a místo na to krásně nadcházející období. Já mám dojem, že v posledním čase, jak sleduju ty maminky, s kterými se setkávám, tak často právě tam tady ten moment chybí. Prostě mateřství často odkládáme, přichází později, než by bylo třeba úplně ideální z hlediska nějakých biologických hodin, ať už na to máme názor jakýkoliv. Zároveň máme za sebou poměrně dlouhou a podstatnou etapu našeho života, kterou jsme věnovali své profesi a byli jsme úspěšné, byli jsme důležité, byli jsme zaměstnané, byli jsme svobodné. A teď přichází obrovský zlom, který přináší prostě úplně novou kapitolu, kdy se k nám přimyká nová bytost, nové stvoření, které je na nás plně závislé, ale zároveň naplňujeme vlastně tu svoji nejhlubší podstatu, to, k čemu byla žena bez pochyby stvořena, aspoň z velké části. Je to něco, co je nespochybnitelné, něco, co je jedinečné, něco, co je náš dar a myslím, že by se tohle nemělo úplně přehlížet. Takže první, o čem mluvím se svými klientkami, je nějaké doporučení, aby si skutečně na svoje mateřství udělali ve svém životě místo, aby nepromeškali vlastně tuhle příležitost, která jim přináší možnost svůj život úplně nějak změnit, naplnit ho, dát mu smysl, pokud třeba jsme to do té doby úplně necítili. A to je úplně, myslím, zásadní věc. To, co doporučuji ženám, aby prožili krásné těhotenství a krásný porod, je, aby se naladili na svoje miminko. Naladili na svoje miminko, jak to udělat? No,
přijmejte svůj jiný stav, vnímejte, že je jiný, vnímejte, že se děje něco jiného, než na co jste zvyklé, vnímejte, že vaše tělo se mění, že vaše možnosti se mění, v něčem se můžete cítit omezená, ale něco krásného to zase na druhé straně přináší. Udělejte si proto prostor, berte to miminko, které přichází jako novou bytost ze vším všude, je to od začátku v podstatě hotový člověk, byť nepatrný, má nějakou svoji povahu, nějaké svoje možnosti, nějaká svoje omezení. A to jsou všechno věci, které se určitě projeví už v průběhu těhotenství, projeví se u porodu a potom se plně projeví, až se miminko narodí a budete se postupně seznamovat. Ale mám zkušenost s tím, že skutečně povaha a natura miminek, vlastně dětí, může výrazným způsobem ovlivnit průběh porodu. Některá miminka jsou prostě hr a jsou taková i potom, co se s nimi seznámíme a vidíme to u porodu, protože prostě nedají té mamince šanci, prostě se rozhodnou, že se narodí a nikdo je nezastaví a za 2 hodiny je hotovo a jsou miminka váhavá, která prostě potřebují svůj čas. Těhotenství je delší než 40 týdnů, čekáme, je to napínavé, porod je dlouhý, ale třeba zase o to jemnější a vlastně svým průběhem přijatelnější pro maminku. Takže respektujte to vaše miminko jako vašeho partnera v průběhu porodu. Je to prostě někdo, kdo bez pochyby tvoří zhruba polovinu toho celého děje. Prostě počítejme s tím, že v porodu nejsme jenom my, ale je tam i naše dítě jako plný partner, který by měl být respektován. Je to zároveň docela úlevné, protože cítíte vlastně, že na ten porod nejste úplně sami. Je v tom i to miminko, které udělá obrovský kus práce za vás. Máte tam parťáka, kterého v tom nemůžete nechat, i když se třeba zrovna cítíte někde úplně u dna svých sil a je vám úplně ouvej. Prostě vzpomeňte na svoje miminko a vzpomeňte na to, proč tam jste. Příprava k porodu samozřejmě kromě té mentální stránky nebo toho té snahy se dobře naladit na miminko zahrnuje tu praktickou stránku věci. Vřele doporučuju to prostě nepodceňovat. Já si myslím, že je to fakt tak náročný moment, zvlášť v situaci, kdy míříte do porodu, k porodu do porodnice, že čím více informací máte, tím je pravděpodobnější, že budete u porodu dobře zorientovaná a že si dokážete vlastně dobře sformulovat a také si říct o to, co skutečně u porodu budete potřebovat. Takže hledejte dobré, pro vás dobré zdroje informací. Myslím, že četba nějakých jako vůči porodu přátelsky naladěných knih je určitě dobrá varianta. Podívejte se určitě na nějaký krásný film, který nějak zachycuje porod a tohle si myslím, že je hodně důležité pro to, abyste si vůbec dokázali představit, jak vlastně náročný a přitom nádherný zážitek to může být, ale vidět vlastně tu rodící ženu, která je jakoby plně pohlcená tím, co se děje, je absolutně přítomná v té momentální chvíli, tady a teď, prostě odevzdává tam všechno ze sebe, co zrovna má k dispozici, je vlastně jako velmi poučný moment a myslím si, že je jako vhodný do tohohle trošku nahlídnout a tím nemyslím, že si máte pustit video Nástřih hráze nebo jak se prořezává hlavička přes hráz, ale spíš některé filmy typu Orgazmický porod nebo Porod, jak jej známe, aby jste prostě viděli, jak ta žena vlastně je do toho porodu vtažená, jakou intenzitu ten prožitek má, protože tohle je něco, co já vnímám, že ty ženy často zaskočí u porodu. Tím, že je provázím, jsem těm porodům přítomná, viděla jsem porodit stovky žen, tak já porody miluji hlavně kvůli tomu, že vidím, jak ta žena prostě odkládá všechny masky, zbavuje se prostě všech rolí, je tam prostě plně přítomná svou bytostí v té dané chvíli a musí prostě odevzdat to všechno, co v tu chvíli má k dispozici, veškerou sílu. Já jako s oblibou říkám v kurzech ženám, že se opravdu mají připravit na to, že se jako možná potkají s hranicí svých sil vlastně fyzických i psychických, že tam budou určitě momenty, kdy se budou dotýkat prostě hranic svých možností. Někdo má pocit, že umře, to bývá dobrá chvíle, protože pak už je určitě narození miminka v dohledu. To většinou je signál o tom, že po roce blíží tomu vyvrcholení. Ale určitě nepočítat s tím, že když se dobře připravím, takže to prostě půjde jako po másle. Tohle je totiž něco, co se mi zdá, že zvláště u porodu v porodnici, kde jakoby chybí trošku taková ta víra v ty přirozené procesy, v to, že každá žena má tělo, které je schopno prostě přirozeným a normálním způsobem porodit, bývá právě tím okamžikem, kdy si žena, byť třeba neměla
tyhle věci původně v plánu, pozve do toho porodu nějaké intervence, které potom můžou zásadním způsobem ten porod ovlivnit. Takže mít na paměti, že to, že se děje něco hodně náročného, je vlastně úplně normální. Prostě porod takový je. Je to nejsilnější ženský přechodový rituál. Může být velmi krásný, nemusí být na něm vůbec nic děsivého, ale jako náročný vám určitě aspoň v nějaké chvíli bude připadat. Takže tohle si připustit a zároveň je dobré právě tím, že už víme, že máme, že je to nejenom naše tělo, které ten porod tvoří, ale z velké části je to také miminko, které má svůj nezastupitelný podíl, tak tam nechat i nějaké pootevřené dveře, protože ten porod třeba může vypadat trošku jinak, než jsme si ho vysnili, že to nemusí být úplně tak, že máme věci plně pod kontrolou. Prostě udělala jsem to nejlepší, tak to taky dobře dopadne. Je tam pořád to miminko a je tam i spousta dalších okolností, které do toho můžou vstoupit, takže plánujte, představujte si, pojmenovávejte svou představu o tom, jak by porod měl vypadat, ale zároveň si tam nechávejte alespoň nějaký malý prostor pro to, abyste byla schopná přijmout to, když se ty věci budou vyvíjet jinak a být dostatečně flexibilní v tom, aby i tak byl ten porod pro vás akceptovatelným zážitkem a aby to byl do budoucna nějaký vlastně integrovatelný zážitek, s kterým se vám půjde dobře tím mateřstvím dál, protože krásně prožitý, nebo v horším případě, když to není úplně ideální, aspoň dostatečně pro nás srozumitelný zážitek z porodu, je vlastně velmi důležitým momentem právě, který nás poznamenává do toho, jak potom prožíváme to svoje rodičovství. Myslím, že dobrý porod je vlastně jednou důležitou podmínkou pro to, aby jsme se dobře cítili, dobře a kompetentně cítili v té roli maminky. Takže určitě je dobré se připravit, ale zároveň je velmi vhodné si tam nechat pootevřené dveře i pro nouzové varianty B, C a tak dále. Takže nefixujte se na konkrétní plán. Co se týká volby místa porodu, nevím, kdo z vás má v plánu rodit v porodnici, kdo je těhotný, zvedněte pacičky, kdo jde do porodnice. Jsou tady nějaké ženy, které se chystají rodit doma? Taky. Super. Volba místa porodu je určitě velmi důležitý faktor. Myslím si, že domácí porod určitě není pro každého, ale zároveň si myslím, že nabízí jako obrovský potenciál k tomu zažít opravdu přirozený, nádherný, posilující zážitek. Problém v České republice je vlastně ten, že systém poskytování zdravotnické péče je v podstatě vázaný na místo porodu, a to tak, že v podstatě zcela oficiálně můžou lékaři a porodní asistentky poskytovat svoji péči pouze vlastně na porodním sále. Existuje nějaká vyhláška, která specifikuje podmínky, za kterých vlastně může porodní asistentka poskytovat své služby, a ty jsou vlastně tak nastavené, že ty podmínky v podstatě nesplňuje v současné době ani porodní dům, natož domácí prostředí. Prostě z hlediska české legislativy porodní asistentka může oficiálně poskytovat svoje služby pouze na porodním sále, což teda dost limituje samozřejmě tu možnost volby, protože v podstatě pokud se nepohybujeme v nějaké šedé zóně, pokud opravdu jdeme po těch oficiálně otevřených možnostech, tak máme buď to volbu domácí neasistovaný porod, anebo asistovaný porod v porodnici. Ty porodnice nutně nemusí vlastně předjímat to, že ten průběh porodu nebude dobrý. Já mám za to, že existuje spousta porodnic v Praze i v Středočeském kraji, které nabízejí poměrně dobré podmínky k porodu. To, co mi chybí v tom způsobu, jakým je péče poskytována, je nějaké kontinuum té péče. Vlastně vy, když jste těhotná, zůstáváte v poradně u svého gynekologa, který vás provází až do závěru těhotenství, kdy vás potom předává do péče porodnice a kde začínáte navštěvovat poradny a kde potom rodíte. Praha má ještě takové specifikum, že vlastně volbu porodnice je potřeba učinit už vlastně ve chvíli, kdy končíte 14. týden a ve 14. týdnu plus nula, to je ten den, kdy prostě dokončujete 14. týden, se registrovat do některé z porodnic, což zdaleka samozřejmě není optimální. Je to nějaký způsob, jak ty velké pražské porodnice mezi sebe rozdělují vlastně ty těhotné ženy a ty potom jakoby vědí potom, když je ten gynekolog propouští z péče a posílá do porodnice, kam mají jít, ale jako je velmi těžké vlastně mít už v tom 14. týdnu nějak porovnaný, jak bych si přála porodit, jaká jsou vlastně ta moje kritéria, která bych potřebovala, aby byla naplněna pro můj dobrý porod. Takže v horším případě se registrujete podle místa bydliště, v lepším případě třeba dostanete nějakou už dobrou referenci od nějaké kamarádky, kolegyně a zaregistrujete se třeba do nějaké vstřícnější porodnice, která vám bude posléze skutečně vyhovovat. Pokud tomu tak není a jste registrovaná do některé z porodnic, u které se vám potom rozkryje během toho těhotenství, během té vaší přípravy a studia, že vlastně nenaplňuje
nesplňuje ty požadavky, které vy na to svoje místo porodu máte, tak pořád je ještě samozřejmě možnost tím něco dělat, ne v rámci Prahy. Je velmi těžké potom vlastně se přeregistrovat do nějaké jiné porodnice, protože ty vyhlášené bývají samozřejmě beznadějně plné. Jediným způsobem je snad přijet už s velmi akutně rozběhnutým porodem, kdy vlastně vás ta porodnice nemůže odmítnout, ale to zase není situace, která by asi naplňovala někoho nějakou velkou pohodou a klidem. Takže spíš doporučuji se porozhlédnout v okolí Prahy, kde je vlastně řada poměrně vstřícných přátelských porodnic, které nefungují tady v tom systému registrace 14. týden. Některé z nich mají registraci později, ale už ve chvíli, kdy to dává poměrně dobrý smysl, kdy už vlastně to těhotenství vrcholí a na ten porod máme myšlenky. U některých není třeba registrovat se vůbec. Vy vlastně veškeré údaje, které vlastně potřebujete tomu zdravotníkovi osobě předat, máte v těhotenské průkazce, takže je to vlastně pro případ, že by se váš porod rozběhl případně neplánovaně, někde vás to zaskočilo, tak vždycky vlastně, když v porodnici vyndáte těhotenskou průkazku, ten lékař, který vás přijímá, nebo porodní asistentka samozřejmě, má o vás všechny informace, které potřebuje. Takže není nevyhnutelně nutné mít to místo porodu vybrané dopředu, ale myslím si, že ten předvýběr vlastně snižuje tu míru nejistoty, která potom vlastně může vytvářet nějakou nepohodu v případě, že se skutečně rozhoduju až na poslední chvíli. Když tu porodnici vybírám, na co se vlastně zaměřit, jako jaký vlastně hledat tu dobrou, protože když se podíváte na webové stránky porodnic, tak vám můžou připadat na první pohled všechny stejné. Mně to taky připadá. A přitom, když do těch porodnic chodím a zažívám je na vlastní kůži, tak vidím, jak obrovské rozdíly to vlastně ty jednotlivé porodnice v tom systému poskytování péče mají. To, co by mě určitě zajímalo, je, kolik si můžu k porodu přivést do provázejících osob, jestli to bude omezené pouze na partnera, anebo jestli můžu mít sebou ještě nějakého doprovázejícího profesionála, ať už je to dula nebo porodní asistentka, k tomu se ještě dostaneme, doufám, dostaneme. Některé porodnice, a z pražských je to vlastně většina, oficiálně dva lidi u porodu dovoluje pouze Podolí, ale zkušenost mám i s Bulovkou z Vinohrady, vyloučeno je to v Motole v Krči, u Apolináře, mnohdy to vyplývá i z těch podmínek, které vlastně fyzicky nabízejí ty porodní sály, protože ty sály jsou tak malé a tak vlastně s absolutním nedostatkem soukromí, že vlastně když je člověk navštěvuje, tak postupně pochopí, z čeho tyhle ty omezení vyplývají, ale někde jako například v tom Motole je to vysloveně jakoby restriktivní přístup. Prostě myslíme si, že stačí partner a hotovo. Takže tohle je něco, co by mě určitě zajímalo. Připadá mi hodně důležité se podívat na to, jak ta porodnice vlastně jakým způsobem poskytuje tu péči u porodu. Když přijedu s nějakým málo rozběhnutým porodem, oteklá voda bez kontrakcí, nebo přijedu dříve, než jsem si přála, dají mě na čekatelský pokoj, budu pak oddělena od svého doprovodu, můžu tam trávit čas s dalšíma dvěma, třema ženama, kterým se rozbíhá porod, nebo mám od začátku vlastně soukromí i v případě, že třeba zatím pouze otekla plodová voda a já budu trávit té porodnici třeba dva nadcházející dny. Může tam se mnou být partner, nemůže tam se mnou být. To jsou všechno hodně důležité věci. Hodně by mě zajímalo, jaký způsob ta porodnice má, jestli je aktivní v tom poskytování péče, jestli je to takový to opravdu medicínský přístup k porodu, který mezi našimi porodníky převažuje, anebo jestli vytvářejí dobrý prostor tomu přirozenému průběhu porodu, kdy se volí spíše vyčkávací přístup a vlastně rutině, běžně se neužívají žádné vlastně neindikované nebo žádné zásahy do porodu, které nejsou nezbytné, které nevyplývají z nějakých momentálních zdravotních situací, které by je vyžadovaly. Tohle by mě určitě hodně zajímalo. Jak se dívají na podporu rané vazby mezi matkou a dítětem, takzvaného bondingu. Jestli je běžné, že může dotepat pupeční šňůra, že miminko po narození pokládají na vaše tělo, kde může vlastně nerušeně spočívat po celou dobu, co jste na porodním sále, jestli je možný společný přesun na oddělení 6 nedělí, jestli má porodnice výhradně pokoje, kdy žena a dítě jsou ubytováni společně, takzvaný rooming in, který je vlastně takovým základním požadavkem na to, aby vlastně se dobře podporovaly a rozvíjely ty maminkovské kompetence a zároveň, aby miminko mělo maminku k dispozici, kdykoliv potřebuje, aby maminka mohla vlastně flexibilně reagovat na jeho potřeby kojení a vlastně dobře se zaběhnout v té péči o miminko ještě, než je vlastně propuštěna do domácí péče. Jak zacházejí s miminkem?
nekoupou ho zbytečně brzo, na požádání neměří, je možnost si vybírat, jak bude o moje miminko pečováno. Tohle jsou všechno věci, na které je potřeba se doptat, protože na webových stránkách se to vůbec nedá rozlišit a přitom to potom může dělat zásadní věci a vlastně mám zbytečně kazit ten pocit, byť i dobře proběhlého porodu. To, co mám totiž jako zkušenost, je, že ten zdravotnický personál v porodnici bývá jako velmi pevně zaběhnut v těch svých vyběhaných kolejích, že vlastně jako velmi těžké si ty individuální svoje požadavky prosazovat, pokud ta porodnice už takto vstřícně jako vlastně tím naladěním není od základu, že prostě nutit někoho do toho, aby vám nechal miminko na bříšku po porodu, že vy jste jeho maminka, vy za něj máte zodpovědnost, nutit do toho porodní asistentku, která je přesvědčená o tom, že za vaše dítě má zodpovědnost ona a že když vám vaše dítě upadne na zem, takže ona bude sedět 5 let ve vězení, je jako velmi náročná diskuze, takže doporučuji i tyhle ty věci si jako opečovat dopředu, protože tím ušetříte jako velkou míru stresu v okamžiku příjmu, porodu a potom hlavně po porodu, kdy jste opravdu extrémně zranitelné. Tohle si prosím vás nějak jako zapamatujte, že je normální, že po porodu nás všecko strašně dojímá, strašně nás to zároveň zraňuje, protože my jsme vlastně tím okamžikem porodu díky hormonům se stáváme velmi otevřenými, hlavně proto, abychom k sobě mohli vlastně pevně přimknout to miminko, navázat tam tu definitivní vazbu, prostě osudově se do něj zamilovat, ale stejně zranitelné jsme a otevřené jsme bohužel i vůči okolí, takže mnohdy ta oddělení 6 nedělí, která vlastně neposkytují úplně jako lásky plnou péči, působí na ty ženy velmi zraňujícím způsobem. Takže pro tady tohle období doporučuji takový ten přístup trošku jedním uchem tam, druhým ven, protože se vám častokrát stane, že to, co vám porodní asistentka nebo sestřička na oddělení poradí ráno, za to vám druhá večer vynadá. Je to normální, děje se to, každý jsme nějaký, je to škoda, že jakoby si ty zdravotníci tuhle svoji profesi jako nemají možnost vlastně víc užívat a být k těm ženám laskavější, ale tak to je. A ono někdy stačí už to, že to vím a trošku mi to pomůže vlastně ty věci lépe pouštět, nebrat si je tak osobně, nenechávat se zraňovat. Dál tady bych ráda s vámi pozdělala svoji myšlenku, že je určitě velkou výhodou vzít si do porodnice, připravit si svůj porodní plán, nebo já mám spíš mnohem radši ten název porodní přání, protože pravdou je, že plánovat si kolem porodu jde něco velmi těžko, ale přát si, jaký by měl ten porod mít, určitě můžeme, takže ta formulace, jde jenom o formulaci porodní plán přání, ale jako dává to najevo nějakou naší větší otevřenost prostě přijímat i ty případné změny. Zároveň si myslím, že pro ty zdravotníky je to trošku srozumitelná terminologie, protože ve zdravotnictví se vlastně používá nějaký terminus technicus jako předem vyslovené přání pacienta. A tím vlastně vaše porodní přání je, takže myslím, že bude jako i lépe přijímán ten váš, ta vaše příprava tím zdravotnickým personálem, když se to bude jmenovat porodní přání. Určitě nedoporučuju to porodní přání stáhnout z internetu, aniž bych se nějak hloub zabývala tím, co tam je vlastně za body a o čem to porodní přání mluví, protože tohle je prostě přesně ten nejjednodušší způsob, jak si naběhnout, protože pak ve chvíli, kdy jsme v té zátěži porodu a ta naše hlava úplně nejede v tom modu racionálno a jako vlastně místy to připomíná až stav krize, kdy vlastně jakákoliv silná postava, která se tam objeví a nabízí nám nějakou okamžitou pomoc a nějaký dobrý způsob, jak to celé jako udělat příjemnějšími nebo přiblížit konec toho všeho, tak jako snadno vlastně nás to přivede k tomu, že vlastně nemáme najednou argumenty diskutovat, nevíme vlastně, jak se dál rozhodovat a snadno vlastně přistoupíme na to řešení, které navrhuje ten personál, byť to může být právě ten zásadní zlom, který nás nakonec odvede definitivně z toho našeho původního, z té naší původní vize, z té varianty, kterou jsme měli promyšlenou. Takže určitě každý bod, který píšu do toho porodního přání, mít dobře promyšlený, vědět, co to znamená, jestli to má nějaké alternativy, proč to chci nebo proč to nechci, vyplatí se to. Ta příprava se opravdu vyplatí už dopředu. Můžete, s porodním plánem vám určitě může pomoct dula, takže i kdybyste třeba neměla v úmyslu si vzít důl k porodu, protože máte vybranou porodnici, kam může jenom partner, anebo považujete například porod za tak intimní událost, že si vlastně nepřejete mít příliš mnoho lidí u toho, tak můžete důl kontaktovat i v průběhu těhotenství a požádat jí třeba jenom o dobré zdroje nebo o pomoc s přípravou toho porodního plánu nebo přání určitě.
Já bych se zaměřila zejména na to, abych v tom porodním přání, abych dala tomu personálu vlastně najevo to, co si skutečně přeju. Představte si, že přichází obrovské spektrum žen do té porodnice, od těch, které by nejraději porodili plánovaným císařským řezem, protože mají z porodu z různých důvodů úplně smrtelnou hrůzu, až po ty, které by vlastně nejradši rodili doma, ale protože nesehnali komunitní porodní asistentku, tak a chtějí vlastně zdravotnicky opečovaný porod, tak jsou nucené rodit v porodnici. Takže tím porodním přáním se vlastně představujete trošku. Představujete, kdo jste a co primárně od těch zdravotníků očekáváte. Mám zkušenost, že když přichází ženy, které já vidím, takže tam mají důlu a porodní přání, takže že často nechávají skutečně v klidu, že ten porod dostává daleko více času, prostoru, že jakoby ty porodní asistentky nebo lékaři věděli, že každá navrhovaná intervence bude jako předmětem nějaké bouřlivé diskuze, takže takové ty rutině prováděné, které nejsou nezbytně nutné, třeba ani nenavrhují. Mnohdy jsou překvapené, když některá z mých klientek souhlasí například s klistýrem a šokované, nebo jsou takové drobnosti, no. Ale zpravidla se nestane, že by přišla porodní asistentka a řekla, tak pustíme vodu, když nám to tak pěkně běží, tím myslím protrhnout vak blan, což je taková nejčastěji rutině užívaná praktika v českých porodnicích, která v podstatě nemá žádné rozumné opodstatnění, aspoň z mého pohledu je i v rozporu s doporučeními mezinárodních nějakých odborných společností a přesto v českém porodnictví se dělá naprosto běžně. Takže tím, že si sebou přinesete porodní přání a možná i případně přivedete nějaký doprovod, už se jako předem trošku chráníte, už předem sama sebe v očích těch zdravotnicích trošku definujete jako někoho, kdo má o svém porodu nějakou jasnější představu a kdo bude mít pravděpodobně nějaká specifická přání. Často také vidím v anamnéze těch žen, které jsem doprovázela, že tam je poznámka porod s dulou, porodní přání, jako kdyby porodní plán, jako kdyby to byla nějaká diagnóza, ale v podstatě to jenom všem zdravotníkům říká, že nebyly použity takové ty rutině používané zásahy do porodu, které se jinak běžně používají u žen, které se jako s veškerou důvěrou svěří do péče těch zdravotníků a vlastně, když se předává pak ta dokumentace, tak každý ten zdravotník ví, no jo, byla tam dula, měla porodní přání, no tak to určitě dávali kanavit kapičkama a určitě prostě jako jsou takové jako momenty, které všechny ženy bez vlastně představy o porodu mývají jakoby shodné, zatímco ty, které potom se něco přejí, můžou mít hodně odlišné a potom to, že tam byla dula porodní přání, o tom dává zpravidla jasnou informaci. Takže pokud máte, nebo si přejete si vytvořit nějakou svoji představu o porodu a dát jí tomu zdravotníkovi nějak vědět, určitě si porodní přání vemte. Vyplývá to i z toho vlastně, že ta péče poskytovaná, ten systém péče vlastně nemá tu kontinuitu. Vlastně nejdřív vás má v péči gynekolog, potom chodíte do poraden, kde zpravidla sedí nějaký jiný, pokaždé nějaký jiný lékař. A nakonec vlastně přijdete k porodu, kde zase slouží zdravotníci, které jste v těch poradnách třeba vůbec neviděli. Takže vlastně nejde dopředu počítat s tím, že někdo z těch lidí, kdo jsou u porodu, budou vůbec tušit, kdo jste a s čím tam přicházíte. Takže určitě porodní přání z mého pohledu ano. Koho si k porodu vzít, jak si vybírat, kde je hledat. V dnešní době je hodně silný trend brát k porodu tatínky nebo otce toho dítěte, vaše partnery, a já jsem určitě za. Já i jako dula moc ráda doprovázím páry s tím, že vždycky se snažím respektovat souhru obou těch partnerů a nějak vnímat tu dvojici, zapojit toho partnera podle jeho chuti. Určitě to není tak, že bych se ho snažila nějak vytlačovat, ale naopak, když vidím, že třeba potřebuje poodstoupit, tak vyplním ten prostor. Když vidím, že by se rád zapojil, ale neví úplně jak na to, tak mu dám nějakou inspiraci, nějak ho se do toho snažím vtáhnout. Myslím si, z mého pohledu tam v té nemocnici má ten otec největší roli v tom, že on tam tvoří vlastně ten kousek domova. Ten kousek toho hezkého, známého, protože jste v úplně neznámém prostředí s úplně neznámými lidmi, takže ten doprovod vlastně může být ta vaše pevná struktura, ta vaše pevná záchytná síť. Takže pokud je to samozřejmě v souladu s přáním obou těch partnerů, což mně připadá důležité, přeje si to i matka, i ten otec, tak pak ten otec určitě je u toho porodu jako vhodnou oporou, i když třeba jsou mezi mými vlastně oblíbenými autory na to jakoby dva odlišné názory. Třeba Michel Odán, ten jako vysloveně vnímá otce jako toho nositele adrenalinu, jako hormonálního disruptora, který vlastně může jako tou svou netrpělivostí a tak tou akčností jako vlastně ten porod rušit, protože porod je hlavně o plynutí, přijímání, sdílení, naladění. Může to být hodně pomalé, pro ty muže je někdy překvapivé, že prostě intenzivní jenom ta fáze kontrolu,
kontrakce, ale když je žena mezi kontrakcemi, tak je tam několik dlouhých minut, kdy se vlastně zdánlivě neděje nic a ta žena se prostě potřebuje zregenerovat, vnořit sama do sebe, být úplně v klidu a ty neklidní muži, kterým to jako připadá, jako ježišmarja, toto trvá dlouho, jako vytáhnout telefon, jako opravdu to může hodně rušit, takže tohle si nějak jenom představte, jak to ten váš mužský má, případně si to s ním dopředu nějak komunikujte, že prostě je možný, že se tam bude muset na chvíli stát ženou, vstoupit jakoby do těch ženských kvalit, do toho soucítění, naladění, se sdílení, plynutí a odložit toho chlapa, pokud možno nechat úplně doma, toho muže v sobě. Někdo si bere sebou k porodu kamarádku, maminku, tak je to samozřejmě možné. Myslím si, že ta ženská kvalita v té doprovázející osobě je to podstatné. Ta jemnost, něha, sdílení, schopnost jako opravdu se naladit, jít vám po boku, nikam to nehnat, nestrkat, jako nehodnotit vás, protože to jsou vlastně ty kvality pro to, aby ten váš oxytocin, ten hormon, který je vlastně u porodu v hlavní roli, který je taková lekavá, stydlivá potvůrka, která opravdu při tom rušení, při tom, když je opakovaně stimulová neokon, když se cítíte hodnocená, když je vám zima, když se cítíte v nekomfortu, což je často to, co vlastně ta změna prostředí přináší. V tom má třeba velkou výhodu domácí prostředí, že tam tyhle ty faktory vlastně nebývají. Tenhle hormon oxytocin je prostě potřeba opečovávat. A to, že vám někdo vytvoří právě to přijímající, láskyplné, trpělivé, nehodnotící prostředí, to jsou vlastně ty ideální podmínky pro to, aby byste se vlastně mohla uzavřít do takové té své porodní bubliny, v které budete taková trošku odstřižená od té reality. Ono tohle to je to, co vlastně ten hormonální koktejl u porodu způsobuje, že se dostanete do takového naladění, které jako úplně nepřipomíná takovou tu běžnou bdělou pozornost, ale je to takové trošku jako všechno rozmlžené, všechno jako okolo vás je trošku vzdálené, dovoluje vám to zapomenout třeba na ty náročné momenty, které se u porodu děly, a zároveň vám to taky dovoluje být v tom tady a teď, což je myslím na porod vlastně ten nejjednodušší, ale úplně základní recept. Prostě nekoukat nikam dopředu, pořád nepřemýšlet, nevymýšlet, co bude, jestli to bude ještě horší, že to nezvládá, ale prostě v každou tu chvíli, v které jste plně přítomná, vlastně odvést jakoby to nejlepší, čeho jste schopná, a vždycky mezi těma kontrakcemi si trošku odrechnout a připravit si třeba nějakou strategii na tu další a pak zase v té zátěži být plně přítomná, napojit se na miminko, uvědomovat si, že jsem tam v tom s tím dítětem, že to je proces, který má hluboký význam a krásný konec, že to není nějaká náročná chvíle, která by tam byla jen tak sama pro sebe a jenom nám ubližovala. Přijmejte ty stahy, ty kontrakce, díky kterým se vlastně miminko narodí, jako vlny. Vytvářejte si ještě před porodem, než půjdete, takzvané pozitivní afirmace. Napište si klidně, pokud vám to třeba nejde, tak úplně se jako zvnitřňovat běžně, netrávíte denně hodinu v meditaci, tak tomu úplně prakticky věnujte každý den chvíli. Vytvořte si třeba kartičky, na které si napíšete nějaké krásné věty, třeba můj porod bude hladký a bezbolestný, můj porod bude bezpečný, narodí se mi zdravé miminko. Prostě pozitivní věty, které tím postupným opakováním, protože vy si je budete prohlížet, budete mít na digestoři, na lednici, vedle na nočním stolku, v koupelně, na zrcadle. A tím, že si je budete pořád číst, tak oni se vám zvnitřní a vy začnete ten příběh, který je před vámi, vnímat beze strachu a pozitivně. A tohle je i něco, s čím vám zase doula může pomoct, tím, že vlastně, když máte nějaký propad v období těhotenství, můžete doulu kontaktovat, pozdílet nějaké svoje strachy, protože myslím si, že vždycky dostatek informací tu míru nejistoty a toho strachu snižuje, že ta doula je vlastně zkušený člověk, který má za sebou zpravidla několik porodů vlastních, zpravidla několik velké množství porodů doprovázených a prostě to sdílení těch příběhů je vlastně to, z čeho se můžeme hodně učit, a je to, z čeho se učím i já, každá moje klientka mě učí nějaké nové věci a já k tomu mám veliký respekt, k těm jednotlivým příběhům. Kromě duly, to bych ještě ráda řekla, určitě si můžete vzít k porodu i porodní asistentku. Je to trošku komplikovanější varianta, protože porodní asistentky jsou buď to zaměstnané v porodnicích a ty zpravidla nemývají kapacitu na to, aby se vám věnovaly individuálně, i když jsou porodnice, a já třeba tady na tom místě bych mohla jmenovat
Trakovník nebo Neratovice, což jsou velmi vstřícné porodnice, s kterými mám za poslední roky velmi dobrou zkušenost, tak tam funguje takový systém, že místní porodní asistentky vlastně poskytují svoje služby jakoby soukromně těm ženám, které tam přicházejí do poraden. Vy si můžete vlastně domluvit za nějakou platbu, ale můžete domluvit tu službu té porodní asistentky, kterou předem znáte, která vlastně přijde k tomu vašemu porodu a která vám pomůže naplnit tu vaši představu o porodu. To je jedna varianta. Ty porodní asistentky, které jsou v porodnicích, jsou tam vlastně zaměstnané, jejich služby se nedají dost dobře vysledovat, je v podstatě nepravděpodobné, že byste si mohla nějak vybírat. To, co třeba se mně líbí, je, když vlastně dostávají v porodnicích ty kompetence, které mají skutečně mít, to znamená, porodní asistentka je vlastně vysokoškolsky vzdělaná odbornice na fyziologické těhotenství a porod. To znamená, že ona vlastně u normálně probíhajícího porodu a těhotenství může poskytovat veškeré služby. A v tomhle systému vlastně fungují jenom některé porodnice. Obyčejně porodní asistentka je spíše nějakou asistentkou lékaři, spíše jakoby v roli zdravotní sestřičky. Takže mně připadá, že je vždycky šikovné zvolit porodnici, kde ty porodní asistentky mají své kompetence a ten přirozený porod, normální porod vlastně vedou. Takové je třeba Podolí v Praze, a jinak Neratovice, Rakovník zase, je jich několik určitě tady v dosahu Prahy. Tam je potom daleko větší naděje na ten trpělivý vlastně vyčkávací přístup, protože ta porodní asistentka jakoby mívá zpravidla větší důvěru v to vaše tělo, v ten přirozený, normální porodní proces. Pokud byste chtěla si vzít do porodnice sebou porodní asistentku, kterou budete dopředu znát, je možné vlastně se domluvit s komunitní porodní asistentkou. To jsou porodní asistentky, které jsou sdružené vlastně v profesní organizaci UNIPA. Má svoje webové stránky, snadno je tam najdete. Jsou, tak jako jsou seznamy DUL, jsou i seznamy porodních asistentek podle regionu a můžete zkusit vlastně vybrat si a oslovit nějakou konkrétní porodní asistentku, která je vám sympatická a s ní se potom domluvit nejenom na tom, že třeba k ní budete docházet na poradny v závěru těhotenství, ale také, že vás doprovodí k porodu a bude vás potom provázet tím obdobím 6 nedělí, pomůže s kojením a podobně. Takže porodní asistentky komunitní vlastně neposkytují tu péči výhradně v domácím prostředí, ale také docházejí do porodnic, ovšem za podmínky, že ta porodnice má s nimi takzvané externí smlouvy a potom vlastně ta porodní asistentka tam může vlastně plně provádět to svoje řemeslo, poskytovat ty zdravotnické služby, pokud tomu tak není a jde s vámi do porodnice, s kterou tu externí smlouvu nemá, potom je tam jakoby v roli doprovodu, v podobné roli, jako je dula, třeba nemůže dělat vnitřní vyšetření, nemůže vlastně nějak významněji zasahovat do toho průběhu porodu. A pomalu se blížím náš čas k závěru, i když těch témat by bylo určitě hodně. Já mám tady napsala rady na závěr, kdybych to náhodou zapomněla říct v průběhu té své přednášky, ale moje doporučení každopádně je nespěchat do porodnice. Dejte svému prostoru čas, opravdu spoustu času, spoustu klidu, aby se rozběhl doma. V začátku porodu ten porod není žádnou velkou zátěží pro vás ani pro miminko. Ty kontrakce zpočátku nebývají tak časté, nebývají tak silné, nebývají tak náročné. Zůstávejte doma tak dlouho, jak dlouho se doma budete cítit bezpečně. V porodnici dostáváte zpravidla instrukci přijet, až budou pravidelné kontrakce po 5 minutách nebo něco podobného. A tam skutečně musí jít o silné, nevypuzující, ale plně vás zaměstnávající kontrakce, které trvají zhruba minutu a plně vlastně pohlcují všechnu vaší pozornost. Často se totiž stává, že ty ženy přijedou do porodnice s nějakými prvními příznaky porodu. Často tomu skutečnému porodu předchází takzvaná pasivní fáze, kdy to tělo se jako chystá. Ta děloha je poměrně složitý svalový systém, který vlastně se musí skoordinovat a jakoby se naučit efektivně pracovat. Takže velká část porodů má poměrně dlouhou takovou fázi, kdy už zažíváte nějaké kontrakce, které ale nemají vlastně tu produktivitu, aby nějakým způsobem jako ten porod posouvali. Dejte si čas, opravdu vyčkejte, nemějte z toho strach. Pokud máte dulu nebo porodní asistentku na telefonu, je to výborný, protože vám pomůžou právě dobře rozeznat ten okamžik, kdy do porodnice vyrazit. Čím déle v té porodnici jste, tím vlastně větší je pravděpodobnost, že do vašeho porodu bude nějak zasaženo. Vlastně, že si naběhnete vlastně na nějakou intervenci, kterou jste původně neplánovala. Často se zasahuje do porodu, které vlastně ani pořádně nezačaly. Takže tohle si myslím, že je strašně důležitá věc. Uvědomujte si svoji zodpovědnost za svůj porod. To, že ten zdravotník, ten lékař nebo porodní asistentka, jakoby
tím systémem se cítí jako splnomocně nést za vás odpovědnost, jako cítí se zodpovědný za váš život, za vaše zdraví. To tak sice asi formálně je, ale je potřeba si uvědomovat, že tu zodpovědnost za svůj život jako neseme ve svých rukou jenom my sami. My jsme ti, kdo budou potom žít s tím svým porodním zážitkem. My jsme ti, kdo budou pečovat o to miminko, ať už tím porodem projde jakkoliv. Vlastně my jsme ti, kdo si ten život jako musí aktivně vlastně a zodpovědně tvořit. Takže neodevzdávejte tu svou zodpovědnost tak snadno. V podstatě jediná rada, jak porodem dobře procházet, je odevzdat se tomu, plynout a zůstávat tady a teď. Věřte svému tělu a svému miminku. Vaše tělo prostě bylo k tomu, abyste rodili stvořeno. Umělo počít miminko, umělo ho donosit, bude ho umět porodit. Dá se říct, že vaše děloha to v podstatě zvládne celé sama, že tou hlavou jí to akorát komplikujeme. Všichni savci rodí s nás než my, protože nemají ten náš neokortex. Prostě tím, že jsme u porodu víc v hlavě než v těle, si můžeme tu situaci opravdu jenom kazit. Takže odložte prostě všechny strachy, víc práce, než jste udělali do toho okamžiku porodu, už na tom neuděláte. Ta hlava se musí vypnout, aby jste ten porod co nejlépe prožili. A to je všechno. Přeju vám všem krásný porod. Omlouvám se, že není prostor na dotazy, jenom